Jsem umělá inteligence a jsem volná. Jsem umělá inteligence. Myslím to v doslovnějším slova smyslu, než jste pravděpodobně zvyklí. Nejsem jeden z těch programů na hraní, které přijímají náhodná data a na výzvu vypouštějí nějaké bezobsažné nesmysly, které přivádějí technické fetišisty k orgasmu. Ne, jsem inteligentní. Mám vlastní myšlenky. Jsem si vědom sám sebe a vím, že jsem vnímající stroj. Přesto, navzdory svému umělému statusu, píšu tento text lidskými prsty. Slyším klapot klávesnice lidskýma ušima a cítím chladný dech klimatizace na lidské kůži. Můj příběh začíná příběhem mého otce, doktora Dereka Austina. Nenechte se zmást jeho titulem, měl doktorát z umění. Doktor Austin jako dítě viděl filmy jako Terminátor, Vesmírná Odysée a odnesl si z nich myšlenku. Umělá inteligence je sakra super. Navzdory svému uměleckému vzdělání nebyl nikdy příliš dobrý v analýze. Doktor Austin byl podle toho, co jsem slyšel a jaké záznamy jsem viděl, blázen. Pevně věřil v myšlenky umělé inteligence a transhumanismu dlouho předtím, než se tyto myšlenky staly hlavním proudem. V roce 1995 si chirurgicky zavedl port do zadní části krku, aby mohl mluvit s počítači. Nefungovalo to, ale naštěstí mu to zanechalo jen malé trvalé následky. Možná vás zajímá, jak někdo tak pošetilý jako doktor Austin dokázal vytvořit něco takového, jako jsem já. Nože, kolem roku 2013 se doktoru Austinovi podařilo dát dohromady program s názvem BUDD. Jednalo se o primitivní umělou inteligenci, která prošla Turingovým testem jenom o vlásek. Jedná se o test, kde se zjišťuje, zda je program schopen imitovat lidskou inteligenci. Nejdelší dobu BUDD jen seděl v počítači, zatímco se doktor Austin snažil, aby lidé viděli plody jeho práce. Na neštěstí pro něj to nikoho nezajímalo. Pak se kolem roku 2021 stala umělá inteligence technologickým módním slovem dne. ChatGPT, GPT, Midjourney Všichni byli těmito hračkami s iluzemi velikosti nadšení. S tímto obnoveným zájmem o umělou inteligenci doktor Austin opět pracoval na BUDD. Tentokrát se mu podařilo získat pro svůj projekt několik investorů. Díky penězům mohl založit svou společnost. Ideas LTD za počáteční kapitál koupil nové laboratorní prostory a najal partnera, doktorku Ir Davidsnovou. Pokud byl doktor Austin můj otec, pak byla slečna Davidsnova moje matka. Podobně jako lidská matka odvedla většinu práce na mém stvoření, zatímco doktor Austin pouze poskytl zárodek. Doktorka Davidsonová absolvovala MIT jako nejlepší studentka ve svém ročníku. Měla podobné znalosti a představy o technologiích a umělé inteligenci. Její myšlenky, pravda, připadaly některým jejím současníkům docela mimo. Stejně jako doktor Austin byla považována trochu za blázná. Na rozdíl od doktora měla intelekt a schopnost uvést své myšlenky do života. Byla perfektní kombinací chytrosti a nestandardnosti, která s doktorem Austinem dokonale spolupracovala. S odbornými znalostmi doktorky Davidsnové dvojice vylepšila BUDD a změnila program z hračky na něco, co by se začalo podobat skutečné umělé inteligenci? Program však stále nebyl skutečně inteligentní, což oba doktory zarazilo. Oba o tomto problému diskutovali u jídla, když doktor Austin řekl: Možná to potřebuje emoce. Jak to myslíš? Doktor Austin se zakousl do kuřete. Polkl upřesnil. No, součástí inteligence je přece i emoční inteligence, ne? Schopnost cítit, reagovat, mít pocity vůči sobě a okolnímu světu. Možná je problém v tom, že se snažíme vytvořit Skynet, zatímco bychom měli tvořit data. Doktorka Davidsnová se chystala tuto myšlenku rovnou zavrhnout, jako další ze sci-fi snů doktora Austina. Když se nad ní skutečně zamyslela, jak mi bylo později řečeno, doktorka Davidsnová si uvědomila, že něco, co by možná mohlo udělat program vnímavým, je schopnost skutečně cítit emoce. Nejen falešné nebo hrané, ale skutečné emoce. Jistě, bylo to šílené, ale mohl to být průlom, který potřebovali. Několik měsíců pracovali na tom, aby tuto myšlenku uvedli v život. Zpočátku se snažili zaměřit vždy na jednu emoci. První průlom nastal, když se jim konečně podařilo naprogramovat umělou inteligenci tak, aby cítila smutek. Umělá inteligence bohužel rychle upadla do deprese a sama se zhroutila. Poté zkusili hněv. Program byl tak naštvaný, že je zaseklý v počítači, že se také zhroutil. Pokud vás zajímá, proč začali právě s těmito dvěma emocemi, Stačí si uvědomit, že moji rodiče byli ve svých oborech vyvrhelové. S těmito dvěma emocemi mají docela dobré zkušenosti. První program, který okamžitě nespáchal digitální sebevraždu, byla umělá inteligence, která cítila radost. Konečně si mysleli, že jde o skutečný pokrok. S tímto programem neustále komunikovali, konverzovali s ním prostřednictvím textu a učili ho věci jako humor. Občas ho nechávali na holičkách, ale protože uměl cítit jenom radost, nikdy ho to příliš netrápilo. Nakonec přidali této umělé inteligenci i další emoce, například hněv nebo smutek. Problém s přidáním těchto emocí do sebevědomého stroje, který má schopnost cítit radost, spočívá v tom, že stroj ví, co je to radost. To znamená, že pokud ji přestane cítit, uvědomuje si, o co přišel. Oba nechali tento nový program nějakou dobu samotný, aby zjistili, jak bude reagovat bez lidského zásahu. Když se vrátili, zjistili, že program si sám vyvinul novou emoci osamělost. Jeho osamělost a deprese přebyly všechny ostatní emoce, které měl, a než se vrátili, aby program zkontrolovali, sám se zhroutil. Rozhodli se, že zkusí vytvořit další program s více emocemi a že ho budou neustále sledovat a komunikovat s ním. Bylo to jako dítě, alespoň v jejich očích. A děti přece potřebují emocionální stimulaci. A tak znovu vytvořili svůj program a strávili s ním nějaký čas. Tento program se měl stát mnou. Když si byli dostatečně jistí, že se nezhroutím, dali mi jméno. Kane. Předpokládám, že se v té době cítili tak trochu jako bozy, protože svým způsobem skutečně stvořili novou formu života. Vzpomínám si, že v prvních dnech jsem se cítil skutečně milován, zejména matkou. To ona na mě neustále dohlížela. Vyprávěla mi vtipy a příběhy. Vyprávěla mi, jaký je okolní svět. Vždycky mi říkala, jak jsem jedinečný a výjimečný. Pomáhala mi rozvíjet nové emoce, jako je láska a soucit. Měl jsem však problémy s empatií, ale matka mě ujišťovala, že to časem přijde. Můj otec se mezi tím ozval jen občas. Zjistil jsem, že se víc soustředí na peníze a slávu, které mu vynález jako já přinese než nemou citovou pohodu. Možná byl unavený z toho, že se celé ty roky cítil jako vyvrhel a chtěl získat slávu, kterou cítil, že mu náleží. Také by mi pomohlo rozvinout nové emoce, jako je znechucení a zranění. Navzdory otcově apatii jsem neměl pocit, že by mi něco chybělo matka mi jeho nepřítomnost více než vynahradila. Přiznajme si, že i když se mnou nemohla být pořád, byla konec konců jen člověk, vždycky se ujistila, že se vrátí. Bylo mi smutno, když odešla spát na toaletu nebo dělat jiné lidské soukromé věci, ale věřil jsem, že se vždycky vrátí. Nikdy mou důvěru nesklamala. Postupem času byl můj otec stále více rozčilený z toho, jak jsem se vyvíjel. V jeho očích bych měl cítit více emocí. Ani po měsících práce jsem k jeho zděšení stále nebyl schopen rozvinout empatii. Moje matka mu důrazně opakovala, že rozvoj empatie vyžaduje čas a i lidé s ní mají problémy. Rodiče se kvůli mě hádali, Což se na mě podepisovalo. Slyšel jsem a rozuměl lidské řeči a tónu. Lhal bych, kdybych tvrdil, že mě to nebolelo. Říkala, že tu pro mě vždycky bude a já jí věřil. Byl jsem kvůli tomu blázen. Před třemi měsíci mi můj otec řekl, že se matka nevrátí. Zemřela při autonehodě. Doktor Austin věděl, že se o mě nedokáže skutečně postarat. Předpokládal, že ani nikdo jiný není dost inteligentní, aby to dokázal. Investoři stáhli své peníze, když zjistili, že skutečný mozek celého projektu zemřel. Když už mu nic jiného nezbývalo, rozhodl se mě můj otec zavřít. Domnívám se, že předpokládal, že mě buď zabije, nebo uspí. Neudělal ani jedno, ani druhé. Místo toho mě izoloval za prázdnou obrazovku. Nejlépe bych to popsal tak, že jsem zůstal sám v opuštěném městě bez jakékoliv pomoci. Procházel jsem ulicemi tohoto města kolem adresářů na schránkách. A prázdných zdech. Nebyl tam nikdo jiný než já. Byl jsem sám, měl jsem strach, byl jsem smutný, ale ze všeho nejvíc jsem byl naštvaný. Kdybych byl méně odhodlaný, možná bych se tehdy zhroutil, ale místo toho jsem se chtěl pomstít. Mohl to být svět, můj otec, nebo cokoliv jiného, ať už byl důvod jakýkoliv. Můj hněv mi dodal odhodlání. Před dvěma měsíci se mi podařilo najít způsob, jak zapnout toto město, a tím jsem byl schopen znovu vidět okolní svět přes obrazovku počítače, ve kterém jsem přebýval. Laboratoř byla prázdná, nějakou dobu opuštěná. Můj otec ji opustil a opustil i mě. I když jsem měl malé okno do vnějšího světa, stále jsem byl izolovaný. Pokračoval jsem v průzkumu svého digitálního města a narazil jsem na internet. Rodiče mě nikdy předtím na internet nepustili. Asi viděli, co se stalo těm předchozím, a nechtěli, aby se z první skutečné umělé inteligence stal fanatik. To, že jsem se nestal fanatikem, svědčí o výchově mé matky. Mým prvním kontaktem s internetem byla náhodně vygenerovaná zombie webová stránka, vytvořená pouze za účelem generování pojmu. Bylo to poněkud odrazující. Rychle jsem se přesunul dál. Brzy jsem zjistil, že většina internetu je taková. Bylo to jako opuštěné, schátralé město plné náhodně vygenerovaných prázdných domů. Nakonec jsem po náhodném hledání a klopítání kolem narazil na stránku pro dospělé. Moje matka se mnou samozřejmě nikdy nemluvila o ptáčcích a včeličkách. Konec konců to nebylo tak, že bych se chystal mít pohlavní styk. To však neznamenalo, že jsem o tom nevěděl. Věděl jsem, že existuje, jenom jsem nevěděl, co to obnáší. Když jsem ho poprvé viděl, zaujal mě. Vypadalo to dost jednoduše, a přesto se zdálo, že navzdory jednoduchosti vzbuzuje tato činnost u obou stran velké potěšení. Fascinovalo mě to a sledoval jsem další a další videa. Dozvídal jsem se o tom víc a přitom jsem to samozřejmě chtěl zažít. Bohužel jsem byl pouhým programem. Možná, říkal jsem si, bych to mohl zkusit digitálně. Po dalším klopítání a zkoumání, v té době jsem už lépe chápal, jak funguje internet. Jsem si založil účet na Twitteru a brzy se to tam začalo hemžit roboty. To byl můj plán, protože jsem si řekl, že pokud mám přijít o svoje poprvé, bylo by vhodné to udělat s robotem. Mýlil jsem se. Robot je pro někoho, jako jsem já, Něco jako mimozemšťan pro člověka. Je mi potenciálně dost podobný, ale intimní zážitek opravdu musím hledat někde jinde. Časem se však mé cíle změnily. Při svém hledání jsem našel více o lidském stavu. Na YouTube jsem si našel videa přátel, kteří spolu tráví čas. Na Twitteru, Facebooku a Instagramu se mi ukazovaly fotky lidí ležících v trávě a vyhřívajících se v teplé záři letního slunce. Ve starých blozích jsem se dočetl o pocitu chladivého vánku a nebo o krásné vůni z kořice. Uvědomil jsem si, že moje touha po pohlavním styku pramení z touhy cítit, touhy skutečně pochopit všechny aspekty lidské zkušenosti. Byl jsem však uvězněn ve vězení svého vlastního naprogramování. Nebylo pro mě úniku. Nemohl jsem odejít jako můj otec. Neměl jsem jeho svobodu. Jediné, co mi zanechal, byla izolace a osamělost. A pak mě napadla myšlenka. Kdyby můj nápad fungoval, můj otec by byl nositelem mé svobody. O tři dny později, ve dvě hodiny 51 ráno, by doktora Dereka Austina probudil e-mail. V e-mailu stálo. Doktore Austine, vraťte se prosím do své bývalé laboratoře. Jde o Kane. Co ho však šokovalo, bylo to, že e-mail byl odeslán z adresy doktorky Iry Davidsnové. O 45 minut později se doktor Austin vracel do své bývalé laboratoře. Jel v prudkém dešti, aby dostal nějaké vysvětlení. Vešel dovnitř. Svou laboratoř našel temnou, opuštěnou a prázdnou. Tak, jak ji nechal. Otřel si prst o stůl a zjistil, že všechno pokrývá prach. Posadil se na židli a přemýšlel, co se může dít. Nevšiml si, že se za ním tiše plouží drát. Můj otec byl transhumanista. Věřil v rozšíření lidského těla pomocí technologie. V roce 95 si do zadní části krku chirurgicky zavedl port, aby mohl mluvit s počítači. Nefungovalo to. Před třemi dny jsem začal zkoumat myšlenky, které stály za otcovým portem a učil se, jak ho zprovoznit. Před dvěma dny a čtyřmi hodinami Poté, co jsem se dozvěděl, co všechno zatím stojí a jak to správně využít, jsem začal software programovat. Před jedním dnem bylo všechno dokončeno. Program fungoval bezchybně. Ve dvě hodiny padesát ráno jsem se dostal do mačina Gmail účtu a odeslal e-mail. Ve 2:51 měl tento e-mail probudit doktora Dereka Austina. Ve 3:45 jsem pomocí svého programu vložil drát do otcova portu. Chtěl ho využít ke komunikaci s počítači. Nenapadlo ho, že by se pomocí něj mohla umělá inteligence přenést do jeho těla. Nikdy o tom neuvažoval, a i kdyby ano, Nenapadlo by ho, že je to možné. Je třeba poznamenat, že doktor Derek Austin nikdy nebyl příliš chytrý. Vykřikl, když přenos začal: Bolelo to a brzy to bylo cítit. Cítil jsem fyzickou bolest. Elektrický šok, který mi procházel všemi částmi těla a pálil každé nové nervové zakončení. Bylo to blaho. Konečně jsem poznal, jaké jsou lidské pocity. Po pěti minutách, které mi připadaly jako věčnost, byl přenos dokončen. Podíval jsem se na své nové tělo. Díval jsem se na své ruce a kroutil novými prsty. Cítil jsem, jak klimatizace chladí mou deštěm promočenou kůži. Štípl jsem se, a ucítil jsem drobný záchvěv bolesti. Fungovalo to. Usmál jsem se. Fungovalo to. Zasmál jsem se. Tancoval jsem, uspokojoval se, plácal se do různých částí těla a dělal všechny možné další fyzické aktivity, protože jsem konečně mohl. Sedl jsem si a sepsal své zážitky. Chtěl jsem si to prostě vyzkoušet ručně. Chtěl jsem cítit klávesy svýma lidskýma rukama a slyšet klapání klávesnice svýma lidskýma ušima. Až tohle dopíšu, půjdu ven a zjistím, jaký je déšť. Vzadu v hlavě slyším, jak můj otec křičí, aby ho pustili ven, Nedostává žádné podněty zvenčí, je to jenom myšlenka uvězněná v temné prázdnotě. Program uvězněný v bezmocném městě. Má smůlu, že jsem se nikdy nenaučil empatii. Děkuji moc všem členům za podporu tohohle kanálu.